Dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na druhém ze série autorských čtení autorů nominovaných letošním ročníku knihy Sen Magnézia Litera. Kdo zvítězí, to se rozvíme 10. dubna na Nové scéně Národního divadla v přímém přenosu České televize programu ČT Art. Rozhoduje o tom samozřejmě porota, ale pokud by chtěl hlasovat i někdo ze čtenářů, tak může, protože existuje anketa Kosmace na čtenářů, ta bude také vyhlášena během slavnostního večera a tam může kdokoliv ze čtenářů hlasovat pro jakoukoliv beletristickou knihu vydanou v loňském roce, včetně všech těch, ze kterých tu dnes bude čteno. A já tady pozvu první autorku sem ke mně na pódium, a to je Irena Rousková, která je nominována za sbírku povídek Konec dobrý v kategorii Palm knihy Litera za prózu. A než sem přijde, tak já přečtu, jak porota odůvodnila tuhle nominaci. Velké dějiny či velká témata současnosti se v povídkách Ireny Rouskové promítají do každodenního života takzvaných obyčejných lidí. A ten život je často těžký, upachtěný, trapný, život ze dne na den, plný problémů ve vztazích, existenčních starostí či zmarněných příležitostí. Vážná témata jsou podána s lehkostí, vtipem, humorem a groteskní a překvapivou poentou, která rázem postaví celý děj do jiného světla. Povídky Ireny Rouskové vycházejí z těch nejlepších českých tradic, v realistických textech probleskují ozvuky Hrabalova spontánního vypravěčství, Haškovy grotesknosti či absurdního světa Franze Kafky, ale přitom zůstávají své, originální, naléhavé a plné citu. Irena Rousková, kniha Konec dobrý. Děkuju. Dobrý večer, děkuju za pozvání a rovnou se dám do čtení. Přečtu jednu povídku, přímo tu titulní z téhle knížky, takže povídka se jmenuje Konec dobrý. Asi přečtu jenom půlku, protože je hodně dlouhá, uvidíme. Když tak mi uvidíme, jak to vyjde. Znát, že už to stačí. Budu na Irenu když tak gestikulovat a když ne, tak bude číst dál. Takže Konec dobrý. Zéba myslel, že se matka dožije víc, třeba i devadesátky. Typoval jí na to, měla všechny předpoklady. K stáru vyschla skoro do štíhlosti, od šedesátky, kdy brali žlučník, prakticky nestonala. Zlobila jí stuhlá kolena, jinak nic. Občas se zmínila o vyšším tlaku, ten měl ale v jejím věku každý a nijak se to neprojevovalo. Před 12 lety ovdověla, potom už zůstala sama. Otec, zádumčivý biolog a věrný společník, jí samozřejmě chyběl. Ale podle všeho se s tím dávno srovnala. Nezdálo se, že by samotou nějak zvlášť trpěla. Času se jí pořád spíš nedostávalo. Věřil, že bude jednou z těch nezničitelných bab, kterým to až dokonce skvěle myslí a který pro samý pobíhání nemají kdy umřít. Z galérie do knihovny, z bazénu do kina nebo do divadla bylo jich 5 nebo 6 kamarádek, celý houf profesorek, redaktorek, překladatelek a čím vším to původně byli. Samý ženský, chlapy jim už pomřeli nebo odešli. Jenom jedna, aspoň pokud věděl, žila ještě v manželství a zásobovala ostatní historkami o tom, jak doktor Kučera pomalu vadne. Navštěvoval matku pravidelně, smluvili si středu a víceméně to dodržovali. Když se to jí nebo jemu nehodilo, dohodli se na jiný den, nebo prostě týden vynechali, nic hrozného se nedělo. Oba byli zaplať pámbu celkem racionální, dokázali si vyhovět. S mladším synem Danem vycházela hůř, což byla, jak věděl, jedna z mála věcí, které jí trápily. Nebyla to ale jen bratrova vina, měla na tom svůj podíl. Každé setkání, včetně všech svátků a rodinných oslav, končilo hádkou. Mrzelo jí to, jenže příště se chovala stejně. Ryla do něj, provokovala a potom brblala, že nemá nadhled a smysl pro humor a že je to hrozný. On ale neměl smysl hlavně pro její humor, což je přece jenom rozdíl. Nesnášel matčiny jízlivé komentáře k politickému dění nebo k výchově vnoučat. V druhém případě se mu Zéba nedivil, v tom prvním trochu ano.
Přesvědčoval ho, ať nereaguje, že je to zbytečný. A jí zas mnohokrát prosil, aby bráchu nechala na pokoji, jinak ať si nestěžuje, že ho málo kdy vidí. Nakonec s tím přestal, nikam to nevedlo, nemohli si pomoct. Jí nadhled ani humor nescházeli, asi to po ní zdědil. Žertovat se smělo ovšem, židy samozřejmě nevyjímaje. Svatý byl jen vtip sám, ovšem za předpokladu, že byl dobrý. Dělá humor, nakláněla se k Zébovi, když narazili na neobdařeného snaživce. Myslela si, že šeptá, nebyla to pravda. Pokud šlo o židy, v posledních letech jí nadhledu trochu ubylo, sledovala, co se děje, měla přehled. 100 000 židů už z Francie radši emigrovalo, křičela. Zavraždili i stařenku, co přežila koncentrák, vyhodili z okna a není jediná, je to tady zas. Neblázni, tady je akorát Bureš a ještě dlouho bude. Nech toho, víš, jak to myslím, je to v celé západní Evropě a sem to taky přijde, je to jen otázka času. Nesmíš si to brát tak osobně. A jak to teda mám brát, můžeš mi říct, když ve Wuppertalu hodí Palestinci do synagogy zápalný lahve a náhodou je přitom chytěj, německý soud to označí za přiměřenou kritiku Izraele. A víš proč? Protože jsou to muslimové, jako v té Francii, takže se to nesmí říkat. Zametá se to pod koberec, mluví se jen o pravičáckém antisemitismu, náckové a tak. Ten ale momentálně hraje druhou ligu. Neměl chuť se o tom bavit. Věděl, že má v lečem zpravdu, taky to sledoval, i když ne s takovou masochistickou posedlostí, ale nehodlal jí v tom podporovat. Nechceš s námi jít v sobotu do kina? To lhaní, to je nejhorší. Zamlčování, polopravdy, to je prostě lhaní, už se zase lže. Nemůžeš vyřešit nic, co napřed pravdivě nepojmenuješ. On to ale nikdo řešit nechce. Evropská unie rozhodně ne, ta tomu velí. Nepřeháněj, nenechala se odradit. Kdyby tam ty lahve naházeli katolíci, to potom jo, to by se o tom mluvilo. Katolíci už si odpracovali svoje. Jako obvykle se do toho nechal zatáhnout. Vykašli se na to, co ty s tím máš vůbec společného, jaká pak ty jsi židovka, kdy tě ani nechtějí. Neblbni kvůli jednomu dědečkovi. Ten dědeček skončil v malém Trostinci. Já vím, to je v dnešním Bělorusku, to taky vím, o tom už jsme mluvili mockrát. Hele, nechtěl jsem se tě dotknout, já bych tě hned bral, když o to tak stojíš, ale já nejsem rabín. Chtěl říct naštěstí, pak to ale spolknul. Kolik takových zaťatejch bab musí jeden rabín nebo farář, to vyjde na stejno, denně asi spacifikovat. Všechno má svoje pravidla, to je normální, já si nestěžuju, chodím do... Vyslovila nevyslovitelné jméno jednoho z těch spolků, kde se scházeli odmrštění adepti judaismu a jsem spokojená. Řekl, že je rád a konečně se pustili do jídla. Uvařila boršč. Když jí polívku pochválil, zasmála se, jak je čitelný. Asi byl, ale vážně mu chutnalo. Zahráli si skrebl. To už matka spokojeností přímo zářila. Vyhrála, jako vždycky. Teď teda byla mrtvá. Přišlo to nečekaně, už to bude půl roku. Nějak se s tím smířil, ale ještě to nevstřebal. Chápal to jen zvenčí, dovnitř to zatím úplně neproniklo. Ta definitivnost hlavně. Někde vzadu v hlavě pořád čekal, že zavolá a že středu přeloží na pátek. Na pátek vlastně ne, v pátek začíná šábes, to se schází ten židovský spolek. Na pondělí. Pořád mu taky ve sklepě stála kulatá plechovka z IKEA s nápisem Wintersaga a v ní matčin popel. Ne, že by patřil k těm šetřílkům, kterých rok od roku přibývá, to vůbec. Uspořádali normální pohřeb, rodina, přátelé, věnce a tak dál. Až na to, že si pak vyzvedl urnu a doma popel přesypal do plechovky od švédských perníčků. Chtěl jí splnit přání, když už to jednou slíbil. Perničky součástí matčina přání nebyly, jen se velikost té dózy nejlíp hodila. Do hrobu k otci uložili s Danem prázdnou urnu.
Dan netušil, že je prázdná, neřekl mu o tom. Chvíli váhal, přemýšlel, že mu to přece jen poví. Potom si ale bratra představil. Zbláznili jste se, oba dva, ty taky? U ní mě to nepřekvapuje, v žádném případě taková hovadina. Rychle to zavrhnul. Konec konců Dan jí na rozdíl od něj nic neslíbil. Byl to čistě jeho problém. Musí to udělat sám. Problém to teda opravdu byl, ale udělá to a hotovo. Čekal jen na jaro a to teď právě přišlo. Samotný jaro nestačilo, nešlo jen o to, aby zem trošku povolila. Letošní zimu už kolikátou v řadě ani neměla kdy pořádně zmrznout. Přála si totiž, aby to bylo o Pesachu, takže zbývaly 2 týdny. Nejkrásnější svátek, dojímala se. Nesnášela, když mu někdo říkal židovský Velikonoce, podle ní to bylo naopak. Ale jak naopak? Nevěděl, jak to vlastně myslela, pořádně ji neposlouchal. Zrovna tohle ho moc nebavilo. Vánoce taky neřešil, prostě nakoupil dárky. Víš, co to je Pesach? Myslím, to slovo, víš, co to znamená? Nevěděl. Bohužel to zase zapomněl, i když mu to vysvětlovala už 100krát. Bude si to muset vyposlechnout po 101. Radši zkusil hádat. Vysvobození? Nebo ne, počkej, svoboda? Ne, i když se svobodou to souvisí. Pesach jsou samozřejmě svátky svobody, ale to slovo znamená něco jiného. Vážně nevíš, znamená to překročení. Aha, jasně. Nejenom Rákosovýho moře, to překročení má spoustu dalších významů. Překročení moře, překročení pouště, to snad bylo nadíl, ne? 40 letům já bych překročení úplně neříkal. Překročení faraonovy vůle, překročení egyptských zákonů, anděl překročil domy označené krví, Mojžíš sám sebe a svůj handicap a taky někoho zabil, ne? To taky, dozorce v cihelně. Prostě překročení spousty do té doby absolutně nepřekročitelných zákazů a příkazů a chápu, překročili hromadu nepřekročitelných příkazů a zákazů, aby si mohli vymyslet ještě větší hromadu nepřekročitelných zákazů a příkazů. Kolik jich je? 365 nebo víc? Asi víc. Jdi do háje. Ještě ten smích slyšel. Se svou rádoby synagogou byla spokojená, zvlášť poté, co absolvovala konverzi. Tomu celkem rozuměl, sama sobě chtěla dokázat, že to bere vážně, že to není jenom laciná ezokoketérie osamělých žen a ženských magazínů, tu ráda neměla, spíš ji nesnášela, dokázala být i slušně militantní. Ona to myslela doopravdy, vynaložila spoustu času a úsilí, i to jí konvenovalo. Co za něco stojí, nemůže být zadarmo. Do 47 žila ve světě, kde se téměř nic vážně brát nedalo. Potřebovala něčemu věřit, potřebovala to aspoň zkusit. V tom nejspíš bylo to největší úsilí. Šlo to stuha, ale šlo to. Když konvertovala, bylo jí 66, rok po otcově smrti. Kdyby nic jiného, pomohlo jí to překonat nejhorší období. Konverzi zapili burgundským, košer víno je moc sladký. Blahopřál matce, že teď je konečně plnotučná židovka. Ale nebyla. To by musela být ortodoxní, což nemohla, ani nechtěla. Přece nebudu do smrti nosit sukni, říkala, jako by se jednalo o nikáb. Bodeť souhlasil, a když, tak až na zem. Oberlice hnáty křivé, aspoň toho nás ušetří. Všechno bylo v pořádku, až na ten hrob. S otcem otce jako jediným židovským předkem konverze nestačí. Ne, když nejde o konverzi ortodoxní. Dokud dýcháte, hrajte si jak chcete, s kým chcete a na co chcete, na hřbitov ale zapomeňte. To samozřejmě věděla předem. Doufat mohla leda v to, že než umře, něco se konečně změní. Tak naivní ovšem nebyla. To by mezi těmi lidmi nesměla prožít 30 porevolučních let. Ani jim to neměla moc za zlé. Neortodoxní spolek, jehož členkou byla,
produkoval takové množství nejrůznějších exotů, až se děsila představy, že se někde prezentují jako Židé. Otázkou zůstávalo, jestli by to s ortodoxními vypadalo jinak. Ve skutečnosti se nejednalo ani tak o problém náboženský, jako spíš společenský. Kolektiv je vždycky průser. Ale nepatřit nikam je průser ještě o něco větší. To jí bylo na stará kolena jasné. Celé by to bylo k smíchu, jenomže čas se krátil. Co bude s pohřbem, co s hrobem. Má skončit na Olšanech a stvrdit tak, že po smrti manžela už život dál neběžel, že se nic nestalo, že to byla jen hra. Hry milovala, ale tahle se jí nelíbila, nedalo se v ní vyhrát. Rozhodla se schodit figurky ze stolu. Ještě kousek můžu? No. Jo. Ještě tady. Když nebylo možné získat místo na židovském hřbitově legální cestou, dostane se tam jiným způsobem. Vyhlídla si ten pod Žižkovskou věží, ten, ze kterého právě kvůli věži zbyla necelá třetina. Často se tam chodila procházet, měla to kousek. Byl druhý nejstarší v Praze, pohřbívat se na něm dávno nesmělo. Na tom ale nesešlo, vetřelcem bude i na kterémkoliv jiném. Dokonce vybrala konkrétní místo, jednu středu mu ho ukázala a vysvětlila, co musí udělat. Vyhloubit jámu, ne moc hlubokou, spíš jen takovou jamku, a do ní uložit popel. Nejradši v nějaké plechovce, urny jsou šeredné a zbytečně velké. Pokud by se to náhodou nějak zkomplikovalo, může ji jen tak vysypat kdekoliv na tom hřbitově, dodala, když viděla, jak zděšeně se tváří. Ale radši by přece jen byla, kdyby ji zahrabal pěkně do hlíny. V první chvíli ani neodporoval. Jasně, zařídí to k její naprosté spokojenosti. Bude jí chodit navštěvovat a nosit květiny nebo kamení, jak si bude přát. Budeš to mít blízko, to je dobrý, ne? Jen musíš vylézt do kopce, ale to taky není špatný. Uděláš něco pro zdraví. Dík, že na mě myslíš. Rádo se stalo. Myslel, že je to for, ale po večeři se k tomu vrátila a potom ještě mnohokrát pochopil, že to myslí vážně. Chtěla, aby jí to slíbil. Vždyť by to bylo totálně proti všem předpisům, už jen ta kremace. Necháš se spálit a seš definitivně ztracená. K poslednímu soudu tě ani nepozvu. Od té doby, co Němci spálili 6 milionů Židů, je to jinak. Progresivní judaismus kremaci uznává. To je možný, akorát, že zdejší obec neuznává progresivní judaismus. No právě, proto to musíme udělat tajně. V tom tvým plátku píšou, že od příštího roku se můžeš nechat pohřbít v Brandýse nad Labem. Pro polotučný a odstředěný tam vyhraděj kousek místa. Ještě ho musí pořádně oddělit, aby se ty, co už tam ležej, neurazili, jak říká nějaký chlápek tady v tom rozhovoru. Když vydržíš do Silvestra, hopsahej se do Brandýse. Nesmíš natáhnout bačkory dřív než v lednu. V životě jsem v Brandýse nebyla. Co bych tam dělala? Já nevím, co se tak po smrti dělává. Jako vždycky si trvala na svém. On taky. Snažil se jí ten nápad rozmluvit. Já bych se na to vykašlal. Necpal bych se někam, kde mě nechtějí. Nedělala jsi to zaživa. Proč s tím začínat, když už je po všem? Nevíš, do čeho jdeš. Nasraný sousedi ti zkazejí celou věčnost. To bych neriskoval. A co táta, bude zklamaný? Ten, prosím tě, toho zajímaly jenom octomilky. Kdybych se byla odstěhovala do Čierný nad Tisou, vůbec by si toho nevšimnu. Nakonec jí to slíbil. No tak jsem myslela pocat, aby to nebylo moc zlavý. Tak uvidíme, jestli bude aktivní publikum, ještě čas chvíli máme. Tak než dám slovo publiku, tak se budu chvíli ptát já. Já jsem četl ty povídky po pořadě, od začátku do konce, a ty první tři vypadají, že to je vlastně taková jako koncept nějaký, protože tam se odehrávají nějaké, řekněme, civilní příběhy, ale v pozadí jsou běží jako dějiny vlastně. Takže to je první povídce,
Kluk se nudí v nemocnici a je 21. srpna roku 68, takže už se blíží ty ruské tanky. Pak je tam povídka, kde zase v pozadí je 17. listopad. V jedné povídce se hlavní hrdina chystá na pohřeb Václava Havla. Ale pak vlastně tahle ta linie jakoby skončí a začnou se ty povídky už vymykat z nějaké řadě. Tak byl na začátku nějaký koncept, který třeba pak jste opustila, nebo jak to vzniklo? Ne, já to takhle nevnímám, já to teda mám trošku jinak, nebo snažila jsem se o jakousi dramaturgii, řekněme, s tím, že jsem ale chtěla, aby to těžiště bylo v současnosti většina těch povídek a že vlastně tam bude jenom takový prolog, s těma teda návratama k nějakým zásadním několika moment, nebo ta prostřední je, ta druhá je jenom takový ta normalizace. A takže proto je tam ten 68. jedna je normalizační a pak je tam ten zlomový rok 90, nebo začátek 90. roku a pak jsou prostě ze současnosti, tak to byl jako záměr od začátku. Jo, jo, ale vlastně ty velké události tam do toho netahat, jen tak jako jemňoučce. Nechat to tak jako v pozadí, jako ten druhý plán. No. Před ním se to odehrálo. Já bych řekl, že většina těch povídek je čistá fikce, ale tady u té se mi zdá, že tam bude možná nějaká osobní zkušenost. Tak jak to je s maminkou, která touží být židovkou? Ne, moje maminka s židovstvím neměla nic společného. V mém případě to byl tatínek. Ale fakt je, že já sama s tím nějaký zkušenosti mám. Že prostě od chvíle, kdy jsem... abych do toho moc nezabředla, jo. Ono to bylo složitější, že ten tatínek vlastně emigroval, když jsem byla tříměsíční dítě. Pak jsme se viděli známe z knih. Po mnoha letech. Takže jsem si tu cestu k tomu židovství hledala postupně a pomalu a tak, ale je to celý sféra, která mě víc než zajímá, nějakým způsobem k tomu i patřím. Ale což teda myslím, že mi nebrání v tom, aby si z toho člověk nemohl i trochu dělat legraci. Já se hned podívám, jestli tady budu mít dost světla, abych našel, jak se jmenuje kniha o vašem tatínkovi. Jo, pan Goldstein píše Goldstein dceři. Goldstein píše dceři, ano. Goldstein to byla vlastně první prozaická kniha, kdy asi jsem měla velkou potřebu se s tím nějak vypořádat. Tak a ta byla taky, jak se tak na to často v rozhovorech ptávají v souvislosti s Budžesem a s tou trilogií na tu autobiografičnost, tak tam to až, není až tak moc, jak se možná zná, ale za to ten Goldstein, ten byl v pravém slova smyslu autobiografický. Jak tedy tyhle povídky vznikaly? Řekla jste si, že prostě napíšete povídkovou sbírku, nebo jste postupně psala povídky? Víme, že občas přispíváte různých sborníků a podobně a nastřádali se vám, tak jste to vydala, nebo byl tam nějaký plán? Ne, já jsem o nich přemýšlela, nebo začala přemýšlet už dávno, já tak občas to mívám, že když pán Bůh dá, tak jednu věc píšu, ale něco už třeba mám, nebo vracím se prostě k nějakým poznámkám a nápadům, který nechávám, tak říkajíc, uležet. Já netlačím na pilu a ono se potom časem vidí, jestli to někam povede nebo ne, tak tu povídkovou knížku jsem chtěla napsat už před mnoha lety. Měla jsem nějakou představu, jak by přibližně měla vypadat. A jedna, dvě z těch povídek byly opravdu starší, ale už teda s tím záměrem, že by případně v té knížce byly. A pak na ten zbytek jsem si dala celkem dost času, asi 3 roky jsem je psala a vzniklo jich za tu dobu víc. Ale protože jsem právě chtěla, aby to mělo nějakou podobu a tvar, takže jsem vybrala těch 9 z těch, já nevím, kolik jich nakonec bylo, ale třeba 15. Takže ještě tam nějaké zbyly v šuplíku, nebo už jsou vydané? Ne, nejsou, něco i zbylo, ale taky ne všechny, co jsem napsala, mám jako, si myslím, že je nutný vydat. Jako vůbec to platí i pro ostatní texty. Myslím, že i z té ukázky je zřejmé, že jestli vás tu ještě někdo zná pouze jako autorku Hrdého Budžese, tak je jasné, že ten váš humor už není tak bezprostřední, je to takové víc hořké, možná dokonce melancholické místy.
Snažíte se nějak v těch povídkách s tím humorem pracovat, nebo to tam přijde nějak přirozeně a je to náhodou těch povídek, anebo třeba věkem, nebo nějakou spisovatelskou zkušeností, že ten humor je takový hořký trochu? No, já si myslím, že se zase tak moc neliší. Já vlastně bych o většině těch svých knížek počínaje ani ne tím Lučesem, ale klidně už i tím Goldsteinem, tak bych řekla, že je to žánrově dost podobný a že jsou to jako tragikomedie většinou a že i ten Budžes, který jasně, tak tam je ta humorná stylizace postavena na tom dítěti, který to vypráví na té ich formě, ale stejně vlastně je to o věcech, které zase tak moc legrační nejsou. Tady máte vypravěče první povídky také malého kluka a není to moc legrační povídka. Vlastně taková rozmelancholická a s takovým temným závěrem skoro. Je to možný, nebo je to tak, ale mně to připadá pořád jako v něčem ten princip, jakým ty knížky píšu, skoro bych řekla chtě nechtě, jako podobnej v tom, že vlastně jsou veselý odsaď pocaď, nebo jak to říct. Já jsem jenom v souvislosti s touhle knížkou mě napadlo, že jsem někdy uprostřed té, řekněme, covidové krize, jsem šla po ulici a venčala jsem psa našeho a proti mě šla nějaká paní a já nejsem nějaký televizní ksicht, aby mě lidi poznávali na ulici. Občas se to stane, ale že někdo si mě pamatuje, ale ne běžně. Prostě šla proti mě nějaká paní a jak se ke mně blížila, tak najednou zastavila a podívala se na mě a říkala takovým jako zoufalým hlasem, prosím vás, a já jsem myslela, něco se děje, stalo, něco potřebuje. Ona pokračovala tím, že říkala, prosím vás, napište něco veselýho. Říká, já se pokusím. To mělo být tohle. Pozor, jsou tam samozřejmě, jako, neříkám, že vyloženě veselý a rozhodně jako vtipně poentovaný povídky. To jako, pozor, ještě se musím zeptat na tu obálku. Slepice s červeným okem, která vypadá skoro hororově. No, tak. To jsem ráda, to tak mělo být. A tam zase těch slepic tolik nevíš, těch povídkách? Je jich tam dost a tak trošku to mělo být takový prostě český dvorek, že jo? Naše jako domácí útulno, který ale je to oko může zasvítit až tak strašidelně, že to není tak jako nevinný. Tak já teď už se nám blíží ta půl hodina, která je vymezená pro Irenu Douskovou a taky další autory, tak já poprosím publikum, pokud se chce Ireny Douskové na cokoliv zeptat, tak ať se ptá. Pokud se někdo zeptat nechce, tak já ještě se můžu ptát sám chvíli. Ptát nic. Tam je jedna povídka, která se dá v Českém Krumlově. A prolíná se tam vlastně příběh spisovatele a příběh, který ten spisovatel sám píše. To vždycky čtenáře trochu potom čtenář podezírá autora, že vlastně chtěl napsat jednu povídku, pak si to rozmyslel a z toho materiálu udělal jinou. Tak jak vznikla ta povídka? Ne, to se musím bránit. Jenom jako dodám, že ten spisovatel píše v Českém Krumlově a píše vlastně takový román o Egonu Schielem, respektive vychází to z nějakého tam podomka, který se s Schielem tak ne úplně dobrovolně setká a pozoruje tam toho zhýralého umělce. Ale ten příběh je příběh spisovatele, který právě píše román. Tak. Je to trochu taková anekdota v tom smyslu, že on tam teda jede zase za tím Schielem a romantikou a touhle dobou a rozepíše si tam takovouhle povídku a teď tam naráží na tu
odpudivou realitu těch, aspoň tehdejší, teda teď je to asi trochu jinak, předcovidovou realitu turistickou. Toho šíleného turismu, no. Takže se tam prolínají tyhle dvě roviny. Vy tam máte, teď nechci se splést, ale určitě minimálně jednu povídku, která už se odehrává v té covidové realitě. Tak ta vznikla kdy? No, během těch, tak však ono to trvalo třeba 2 roky, tak já jsem ty povídky měla rozepsaný, jak jsem říkala, dejme tomu plus minus 3 roky to celé dohromady trvalo, takže v těch, který jsem začala psát, pak v tom posledním roce se to malinko objevilo, ale zase jenom vlastně, že je to zasazený do nějakého času. A je to prostě zase jenom v tom posunu k té nejsoučasnější současnosti. Takže mě to ta poslední povídka Bystro. Tam Bystro B. Bystro B, no, tam se objevuje. A nepřijde vám jako autorce prozy v současnosti, že ten, že ta covidová, ty covidové 2 roky, že jsou něčím jako fascinující a atraktivní pro autora, nebo je to naopak, že se vlastně nic nedělo, všechno bylo zavřené a těžko prostě z toho něco. Můžou být, ale na to, já jsem to tam v žádném případě neměla jako stěžejní téma a třeba to chce ještě čas a třeba bude důvod se k tomu vrátit, ale mně se spíš tam ten covid, kromě toho, co jsem říkala, že paní měla potřebu něčeho veselého, tak musím se přiznat, že v něčem vlastně se mi psalo hrozně dobře, tím, jak nedobrovolně odpadlo spousta věcí, tak to soustředění bylo takový prostě ještě intenzivnější než jindy. V tomhle smyslu to nebylo tak špatný. Tak poslední šance pro publikum. Pokud ne, tak určitě budu mít šanci dočíst si povídku o pohřbívání na židovském hřbitově. A já děkuji Janě Dědouskové, protože nám to četla. Já taky děkuji vám. Ježišmarja, dobrý, nic jsem neschodil.